Miloš Zeman. Miloš Zeman je třetí prezident České republiky. Miloš Zeman má rád alkohol. Alkohol se rýmuje lezoutí chlupy z nohavice, tak si to ohol. Chlupy mají například neandrtálci, opice, jiný různí živočichové, ale také i Miloš Zeman. To není náhoda. Chlupy mají 5 písmen a 3 + 5 se rovná 8. Jedem dál. Víte ale, co nemá rád Miloš Zeman krom postižených lidí a Karla Schwarzenberga? Ano, správně, islám. Islám se rýmuje s neměl jsi ho mít na stole, když si krájel salám. Salám je z masa. I Miloš Zeman je z masa. Toto opět není náhoda. Maso má 4 písmena. 8 + 4 se rovná 12. Miloš Zeman zkouší mluvit anglicky. A víte, kde se mluví také anglicky? Ano, správně, v Anglii. V Anglii vládne královna, ale v ČR vládne prezident Miloš, to je nejspíš důvod, proč to tady tak vypadá. Ale to s tím nesouvisí. Miloš Zeman vyslovuje slovo kočička v angličtině jako pasy, ale v Anglii to vyslovují pusy. Když vyjmeme ze slov rozdílná písmena, vyjde nám AU. AU je značka pro zlato. Zlato má protonové číslo 79, když sečteme číslice čísla 79, vyjde nám 16. A když sečteme číslice čísla 16, vyjde nám 7. Miloš Zeman byl 7 let v politickém ústraní. 12 - 7 se rovná 5. Miloš Zeman umí předvést, jak vypadá aligátor. Aligátor se rýmuje s když si chceš promnout oči, nikdy k tomu nepoužívej vibrátor. Oči lidé mají. Pokud nejsou z Černobylu, 2 oči. I Miloš Zeman má 2 oči. Už není cesty zpět. 5 - 2 se rovná 3. Trojúhelník má 3 strany. Miloš Zeman je iluminát. Schválil Džemu Cury.